přijet, to máme už nasmluvaný, toto je prostě jasný. Pane řediteli, můžeme vás za chvilku vyrušit? Prosím tě, počkej chvilku, jo, já tady mám nějaký novináře. Pane generální řediteli, když tak. Omlouvám se. Pane generální řediteli. Ano. Doslechli jsme se, že Úřad pro rozhlasové a televizní vysílání se rozhodl, po vaším velením samozřejmě, se rozhodl udělit povinně všem televizním stanicím vysílat vybydlené v hlavním vysílacím čase hned po zprávách v 8:00 začátek. Ano, tak to je pravda. Ano, to je pravda. Skutečně my jsme Můžete nám k tomu něco více říci? Ano, tak můžu vám tomu něco více říct, čili je to pravda, my jsme se na tom dneska dohodli, dneska právě čerstvě jdu z rady, my jsme se na tom dohodli, či s Pepíkem, jo, Jirkou, Karlem, jo, Aničkou a Jiřinou, my jsme se na tom dohodli, to bylo prostě jednoznačný a to můžete bude nám dát nějaké jako intuice, nebo proč jste se vlastně k tomuto kroku rozhodli? A tak proč jsme se k tomu rozhodli? No tak my jsme zvažovali mnoho různých alternativ, my jsme zvažovali, jak to teda bude vypadat, my jsme vyslechli i názory protivníků, názory přívrženců té reality show Vybydlení, my jsme skutečně velmi pečlivě. Můžete nám upřesnit, proč vlastně, co bylo, řekněme, impulzem ke spuštění této debaty? Impulzem ke spuštění této debaty byl samotný fakt, že vybydlení zde jsou. Jo, to je prostě věc, kterou musíme akceptovat, přesto musíme se přenést a to je věc, kterou musíme jednoznačně zohlednit ve všech našich rozhodnutích, víte? A to byl ten impuls, o kterém právě mluvíte, to děkuji za otázku, protože to je velmi důležité.